Zítra hrajeme s Litoměřicema. Víte, kde to je? Dobrý den. Já jsem se asi ztratil. Prosím vás, nevíte, kudy na stadion? Když se Úlovosvět zahne do prdele, tak tam brzy dojedete. Až zítra na ledě z těch kluků z Liťáku ucítíte se no hnuj. A na jejich střídačce uvidíte slepice a jejich trenéra v holinách. Se uvědomíte, jaká je to ostuda. Jestli zjistím, že někdo někde dneska chlastal, tak ho hned zítra do toho Liťáku vyměním. Aby tam celou sezónu kydal hnuj! Jsem tady, trenére. Do kabiny! Přijďte nám fandit na zítřejší utkání se Slaví. Budem potřebovat vaši podporu.